Pěkný den, srdečně vás zdravím. Moje jméno je Hanka Adamíková a vítejte u 6. A z celého srdce si přeju, aby to byl navždy poslední, takže u 6. a navždy posledního dílu mého příběhu, ve kterém vám sdílím můj příběh s rakovinou prsu. O čem bude dnešní díl? Dnešní díl bude o reflexi a rekapitulaci, protože dneska je to přesně rok od mojí první dávky chemoterapie a taky je to přesně měsíc po kompletním ukončení onkologické léčby. A já tu před váma sedím znovu zrozená. To je to správné slovo. Pro mě osobně tato skutečnost a zkušenost byla hlubokou vnitřní očistou a opravdu znovu zrozením. Já jsem typ ženy, který vždycky v životě čelil výzvám zpříma. Já jsem opravdu nikdy neubíhala, neodbíhala a bylo tomu i tentokrát. Nicméně v minulosti jsem při těch životních výzvách se obrnila pancířem, abych necítila, aby mě to tolik nebolelo. A tentokrát jsem věděla, že k tomu potřebuju přistoupit jinak. A to bylo právě ten pancíř emoční rozpouštět a být vlastně pravdivá a autentická v tom, co cítím. A pro mě to bylo hodně těžké, protože já jsem měla a pořád mám velmi silný kontrolní mechanismy ve smyslu, že tak jako ráda dodržuju pravidla, mám ráda, když jsou ty věci udělané poctivě, pořádně a do hloubky. No ale mnohdy na úkor sebe. A takhle já čtu vlastně to poselství, které mi tělo dalo, že vlastně ono se to někde střádalo. Ať už to byly prostě hluboké emoce. Kdy jsem prostě byla naučená a zvyklá, že musím všechno vydržet, že mám prostě zatnout zuby a vydržet. A nebo to taky bylo vlastně to, že jsem vlastně na úkor druhých věcí prostě popřela a potlačila samu sebe, no. Tak jsem se to učila prostě jinak. Jinak k tomu přistoupit. Mluvit o tom, co skutečně cítím, prostě hlavně v takové rovině, že mě něco štve, nebo že se mi něco nelíbí, nebo že s něčím nesouhlasím. Tohle bylo vlastně všecko, co já jsem vždycky takhle v sobě udusila, nebo to, že se mě něco dotklo, že mě něco zranilo, že mě něco bolí. Nebo že něco nechci. A taky opravdu dát na první místo potřeby mého těla, prostě vyživit ho. Jako ve smyslu, já se samozřejmě i
A před diagnózou prostě vyživovala svoje tělo a kvalitně, ale prostě teď je to jiný v tom, že že je to takový jako z větší hloubky a fakt jako s takovým tím spojením prostě jako s hloubkou sebe samé. Mně se to těžko dává do slov, ale věřím, že ti, kdo mají tuhle zprávu pochopit, tak to pochopí. Protože to není takový, jakože já jsem se, jako bych se přestala zaplácávat vlastně jako když dítěti dáte dudlík, nic proti dudlíku, ale hlavně ať neřve. A to je jako ten můj starý přístup k sobě. Prostě něčím to zaplácnu, prostě a jako obecně, jo. Ale namísto toho já se začala sama sebe teda ptát, co potřebuju. Jakože vlastně namísto toho, abych tomu dítěti vrazila dudlík, tak se ho zeptám, co se děje, jestli něco, co potřebuje a vlastně i to děťátko svoje vnitřní obejmout a dát mu tu něhu a teplo. Takže to byla pro mě osobně největší lekce, která za ten rok přišla. No a taky jsem dospěla k rozhodnutí, že zůstanu jednoprsa, že budu nosit epitézu, že prostě i když ta možnost je nechat si udělat rekonstrukci, ale já jsem se rozhodla, že do svého těla nechci další cizí těleso, protože ve chvíli, kdy jsem měla vlastně ten žilní vstup, tak prostě necítím to tak, nemám to tak a vlastně tohle jsem já. Tohle jsem já po fakt jako nejhlubším procesu, který jsem kdy v životě zažila. A za sebe jako pochopeno, prostě pochopila jsem, co jsem se měla naučit. A opravdu jsem si rozklíčovala snad všechna svá životní témata, za což jsem moc vděčná mojí koučce, která mě tímhle procesem prováděla. Nechtěla jsem v něm být sama, tak i mojí takové spirituální průvodkyni, se kterou jsem mohla sdílet vlastně tenhle proces na duchovní úrovni. No a hlavně jsem vděčná sama sobě, že jsem prostě předtím nezavírala oči. A taky jsem velmi vděčná za to, že jsem udělala v životě kroky tak, aby se mi dobře žilo. Abych byla v radosti, abych dbala o sebe, o své psychické, fyzické a emoční zdraví. A můj život je sice mnohem menší, ve smyslu, že už mě není tak moc všude tolik, ale já se cítím ukotvená, spojená se sebou a jako připravená vlastně na tu další cestu. A z celého srdce si přeju prostě mít tady ještě mnoho hezkých, krásných dní. A taky pro mě bylo velmi důležité opravdu cítit tu podporu a lásku manžela, rodiny, přátel. Já jsem měla v životě hodněkrát pocit, jestli tu vlastně vůbec ještě mám být. Vlastně hodně jsem dávala a
najednou jsem dostala příležitost i přijímat. A já jsem za tohle všechno krásné, co jsem dostala od svých blízkých, moc vděčná. Takže věřím tomu, že video z této série je skutečně doživotně poslední. A že prostě teď už bude jenom dobře, jako ve smyslu, že nemoc moje už prostě není se mnou. A je mi tak hluboce, klidně a spokojeně. Fakt znovu zrozeně. Tak jo, tak to je všechno a přeju vám, kteří tohle potřebujete vidět, aby i ta vaše hvězda začala svítit. Tak jo, to je všechno.